Čus Pittsburgh, já vás zdravím. Hej, jako dneska mám nějaký divný vibe. Já jsem si řekl, že dneska natočím trénink, protože hej, já fakt na sobě držu a chci být produktivní, aktivní. Na YouTube hlavně, chci se teďka soustředit fakt na YouTube, protože vím, že jsem na YouTube dost teďka poslední dobou mrdal v minulém videu. Minulý video bylo celou dobu o tom, jak jsem jeboval, o tom, že jsem neproduktivní na YouTube a chtěl jsem to změnit. A proto natáčím hnedka 3 dny potom jednom videu tohleto video. Ale dneska mám fakt divný mood. Podívejte se. Vidíte, jak tam je hnusně? Ono začalo pršet a už... Hele, už začíná ten winter arc, ale má to na mě takový psychický dopad. Je to takový... I dal jsem si dost kofeinu na to, abych jsem si říkal, že hej, já si dám dost jako kofeinu a že budu se cítit líp. Ale ne. Ale jakože já nejsem smutný, ale takový prostě... Takový deep. Deep sad winter arc. Kámo, já se začnu bavit s váma, já hnedka mám lepší nálad, to je v píči. No, takže dobrý. Všechno, co jsem řekl doteď, že mám nějakou špatnou náladu, divný vibe, to už zmizelo. Začal jsem se bavit s váma a opět jsem šťastný. Kámo, já si reálně myslím, že jakože mám nějaký problém psychický, že jako když šel k psychologovi a řekl, hele, já jsem celý den jakoby smutný a pak zapnu kameru a bavím se s tou kamerou a dělám, že za tou kamerou jsou jako mý kamarádi a jakoby vedu dialog jakoby já s kamerou a ujebávám se na tom, jakože jak to je vtipný a to. Myslíte, že mám nějaký problém? A že mi tohle to nahrazuje jakoby sociální interakce jako po celý den. Myslíte si, že mám problém, pane psycholog? Vážně si myslíte, že mám problém? Ono, tohle to není jako normální. No hele, to by bylo na úvod, takový rychlej mental update. Potřebuji psychologa. A všiml jsem si, že já se začínám urážet sám, jako, že já začínám urážet sám sebe, i když říkám, že to říkáte vy, že třeba v minulém videu jsem prostě řekl, ale Martine, ty jsi clown, víš, a že já už si dávám do pusy ty slova, co říkáte vy, ale zároveň já si dávám do pusy jakoby slova, které mě urážejí. To je taky nějaký problém, podle mě. Nemám nějakou sebehodnotu, mi přijde a furt se potřebuji urážet. Martina, neurážej se, furt seš frér. Jo, díky. Je normální se bavit takhle jako... Dobrý, kámo. Dobrý, hele. Dneska mě čekají nohy, to je taky možná důvod toho, že jsem takový skleslej, protože mě čekají předky nohou hakeny. A jo, mám strach, bojím se, jsem kokot, že jsem semka lezl, ale... Já to zvládnu. Už jsem pokořil 6 plateů na hakenách, takže dneska nějakých 6 plateů a 5 si tam přidávám, takže nějakých hodně kilo. Ale prvně samozřejmě musíme odbít tu černou práci a odjet si břicho a lítka. Takže jdu na břicho. No a všiml jsem si, že jakoby ta kvalita toho videa není o tolik lepší než ten telefon. Ale přijde mi, že ta kamera umí o mnohem líp jakoby zaostřit na tu moji postou a dokáže tak jakoby... Má prostě lepší barvy, jakože fakt jsem si všiml, že to má o mnohem lepší a sytější barvy. Ale tentokrát, možná už to vidíte, ale tentokrát, já to vždycky stříhám v CapCutu na mobilu, rychlovka, že? Ale teďka to zkusím se stříhat v premiéře a uvidím, jestli to bude lepší. Jsem zeroj, no. Ale jinak s tou kamerou jsem extrémně spokojený. Třeba jsem dával teďka na Instagram záběry z lesa, jako ze psem. A to jsem se na tom jako dost ujebával, no, jakoby ty barvy, ta sytost těch barev, to je úplně něco jiného než telefon. A je to tak víc smut jako všechno, taky fakt tě mám rád, kamerko, kámo, nejlepší investice. Jsem si za 17 000 koupil novýho kamaráda. Jo, ale tak to si myslím, že se vyplatí, tenhle kamarád mi vydrží dlouho. Vždycky, když s ním budu chtít někam mít, tak vždycky se mnou půjde, vydrží se mnou. Moje jepování a můžu se s ním bavit v Love Islandu, kámo. Jo. No nic, ale už jsem se tady rozsvičil na tom břichu, dám si to set, back of set a pak ještě dám z nosy nohou. Tak a ještě si musím navolit nějaký písničky. Fakt jakoby teďka, jak se to lomí, jakoby to období, to léta prostě, jak bylo pěkný období, sluníčko. A teďka, jak začíná pršet, je dřív tma, tak furt jakoby váhám, jako co tak si pouštět do těch písniček, do těch sluchátek. A nevím, no, je to takový melancholický písničky, jako takový sad deep edity.
Good Will Hunting edity. Jde to se mnou zase z kopce, ne? To je ale... ty... Good Will Hunting edity přijdou až v dietě, jako. Ne, tam už bude holčičí ASMR vlastně. No. No nic. Hele, jdu si navojet. Tohle je nějaký playlist, který se mi tam vytvořil. You're gonna forget who I am. A je to vlastně o Spider-Manovi, to je ta to je jak... To myslím, byl Spider-Man ten nejnovější. A tam řešil vlastně s tou Zendájou, že hele, já na tebe zapomenu, prostě teďka bude to kouzlo, to magický a všichni na sebe zapomenem. A Borka, ne, já nechci na tebe zapomenout. Neboj, neboj, já to nějak vyřeším, já tě najdu a všichni si na sebe vzpomenem. A ona si pak nespomněla. To je fakt smutný a proto poslouchám tenhle edit. No nic, jdu to odjet. Tak sundám si tam nějakou váhu a dám tady ještě back off. A mám na sobě už Winter Arc outfit, mikinu, tepláky. Já mně přijde, že počkejte, nemám tam hlavu. Takhle, ideální. Mám tepláky, mikinu a mně přijde, že na Winter Arcu, na Winter Arc outfitu je skvělý to. Nebo jako, hej, vy mě budete mít za prase, jo? Ale mně přijde, že většinou jakoby ta bavlna, že když máte bavlněný jako tepláky a jako to, tu mikinu a reálně pod tou mikinou máte ještě triko, takže to moc jako nezasmrádne. Mně přijde, že totiž třeba jakoby kraťasy klasický ty jako sportovní, ty zasmrádnou hnedka a to stejný jako trička. Takže na Winter Arcu je skvělý to, že vlastně můžu 3 měsíce nepraci oblečit. Ne, ne, to neberte vážně, ale můžu zmenšit frekvenci praní. Martine, ty děláš jako kdyby si spral jako sám věci. Tak pere tě mamka. No a co? No a co? Ještě nejsem tak dospělý, abych si pral sám věci. Já třeba jsem, jo, hej, pral jsem na bytě v Brně. Na bytě v Brně tam jsem musel, no, protože tam... tam jsem musel prát, takže já už umím prát. Já už jsem toho schopný muž 22 letý. Nic, ale jdu si dát tady jednu serku a konečně se přesuneme aspoň na ty lajtka. Ty lajtka mi přijdou o trošku zajímavější než tohle debilní břicho, kámo. To, ale zase tohle miluju na nohou, že prostě tady skoro zase nikdo není jako, vy necvičíte nohy. A to se stává pokaždý, to není jen jako, že v pátek večer. Jo, dneska jsem tady v pátek večer a říkal jsem si, že tady bude určitě málo lidí, protože ve Žďáře v pátek jsou taneční a většina lidí jako nejde do čímu a přijde mi, že jde na taneční jako. A nebo jdou kalit, takže v pátek tady není skoro nikdo a díky tomu tady dneska můžu natáčet. Ale jako hej, jsem hrozně rád, že třeba taneční vám za sebou, to byl pro mě, že traumatizující zážitek jako. Polka, ty vole, co jsme to tam všechno tancili. Hej, Foxtrot, to se tak nevěrovalo určitě. Tak jsem koupil holce prst u nohy. Nebo jako nehet, kámo, a to se stane, to neměla mít otevřený ty lodičky. To nebyla moje chyba, to nebyla moje noha, chyba. Mám si na lítkách jednu rozcvičící a zase jen 2 serky, no. Nevím, jestli už se mám rozcvičovat na hakenu, přitom když budu čekat na ten topset na lítkách, ale... Asi ne, asi ještě si odpočinu a psychicky se zatím budu připravovat na ten haken. No. Já si nějak si furt říkám, že jako proč cvičím ty lejtka, když jsem, nebo já nevím, jestli vidím progres nebo ne. To si myslím, že asi uvidím v té dietě, ale zatím mi přijde, že, nevím, já jsem očekával na začátku objemu, že teďka už budu mít granáty jako prase, no, ale není to tak, no. Tak až sleze ten tuk, tak třeba ten poměr lejteku jako tělu se zvětší, jako. Co já vím. Teoreticky jsem se měl měřit, že jo, na začátku v objemu, ale já si neměřím nic. Až na palec u nohy, pravej.
A našel jsem asi banger pro dnešní den. Čekejte. Hej, já už si musím zmínit. Je to David Goggins x Deftones. A jakoby v Deftones, já vím, hej, já jsem v tomhle úplně normý debílek, jo. A vím, že to je nějaká metalová skupina. A v životě jsem je neposlouchal, ale já je poslouchám při těchto těch editech. Oni vždycky mají dobrý edity. Jakože tam je x něco a to já mám rád tohleto. Ale to je tak všechno, jinak to neposlouchám. No a měl bych si zmínit tapetu, ale počkejte, koukejte. Protože já mám furt tapetu, to je Stranger Things, to jsou Stranger Things, jestli znáte. Koukejte, počkejte, já musím to. Počkejte, koukejte. Vidíte. Já bych se měl jít léčit. Mám to značkový pití. No ale já si díky Foodoře, tak si teďka můžu kupovat jakoby takový potraviny, který jsem si nikdy jako moc nekupoval, jakože takový jako expensive a zkoušet jakoby, jestli to je overpriced nebo jako jestli to za to stojí. No a já jsem si takhle teďka koupil nějaký CBD čaj asi za 250 korun. No a on má být jako na spaní, na uklidnění a takhle, ale to CBDčko jako nikdy moc nic nemám zkušenosti s tím, nikdy jsem nebral žádný drogy, disclaimer, a nepodporuji braní drog. Ale řekl jsem si, že CBD čaj, že to zní exoticky. Jednou jsem zkusil jako před spaním a to se mnou nic nedělal, protože jak jste u toho počítače, tak moc jako necítíte nějaký stavy z toho, mi přijde. Nemluvím z vlastní zkušenosti v Robloxu, jakoby, a teďka jsem šel za psem dneska odpoledne a já jsem si řekl, hej, dám si předtím ten čaj, protože mi přijde, že na té procházce vždycky jakoby cítím největší efekty, jakoby ne drog, ale jako třeba kofeinu a no kofeinu, hlavně kofeinu, jakože třeba zelenýho čaje hodně cítím efekt na procházce. Tak jsem si řekl, že hej, udělám si ten CBD čaj a půjdu na procházku. A nevím, jestli to byl placebo, kámo, ale já jsem se vznášel. Ne, jako cítil jsem se fakt takový jako mega vyčilený. Ale jako nevím, možná asi to bylo placebo, jako placebo je velký. To tím fakt může jakoby hodně jako no, jak bych to řekl. No, je fakt možný, že to bylo placebo, ale cítil jsem se fakt takový uvolněný a tu procházku jsem si užil. A i kdyby to bylo placebo a díky tomu placebu jsem si jako tu procházku užil víc, tak jo, tak ten CBD čaj budu dávat častěji. No, to je všechno. Neberu drogy. Jen prodávám malým dětem. Zdravíčko, šéfe. Jak se máš, kámo? Jo, mám se špatně, dneska budu těžký jak zmrt. Hej, pozor, brácho. Moc si nevyskakuj, kámo. Dneska tě musím dát 6x. Minule jsem dal 5x, jakoby to, co jsem šel, takže dneska to potřebuji dát 6x. Takže tě dneska dám 6x, brácho. Musíš se na to připravit, hele. Guma je ready. Vypadáš připravený. Dám si na tobě pár rozsvičujících sérek a uvidíme, kolikrát tě dám dneska. Mám problém. Mentální, fyzický, všechen, kámo. No, dal jsem si tam 2 plejty, s tím začnu rozehřívačku, dám tam pak 4, pak 5 a pak 6 a 5. Jo? Mám respekt jako z tohle, z toho stroje. Ono nejhorší je, že jako já vždycky, nebo, no to, hele, teďka trošku to polezu Davidovi Kajuchovi do prdel, ale on teďka dával právě TikTok, že pokud se nebojíš svýho topsetu, tak zvedáš málo, kámo, a to je hrozně real. Ani nevíte, jak se bojím topsetu na hakenech, jako. Ale nejhorší je to uvědomění, že jako ty dáš ten topset a za 4 dny tě to čeká znova, za 5 dní tě to čeká znova. A ty víš, že tě to bude čekat v dietě, kdy... No, to je, hej, dobrý. Nebudu, kámo, tady brečet zase a jdu se rozcvičit pořádně.
Já potřebuju, aby každý plate byl stejný. A hlavně potřebuju, aby to byly tyhle ty kovový, který za mnou vidíte. Protože já nevím, mě by se to pak zvedalo hůrši, kdyby každý plate byl jiný. A tyhle ty kovový, z nich jde cítit estrogen. Ne, to jde cítit z těch gumových. Tyhle ty kovový z ní, to vždycky tam přidáte a když už tam jdete větší váhu, tak pořádně to tam musíte zatlačit, aby celý fitko se otočilo, že co to bylo za ránu. A teďka by viděli, kolik tam jdete zvedat. No hele, teďka tam mám 4 platey. 4 platey. Dám si rozcvičku ještě. Pak dám 5. 5 a něco. A pak už půjdu top set. Snad to bude lehký, kámo. Prosím. Prosím. Jako actually, to nebylo vůbec těžký. Ještě jednu rozcvičující si dám, ale určitě. A jdu zase hledat platy, kámo. To tady hledám po celém fitku. Jo, to zvedám já, to zvedám já. Slyšeli jste dobře. Slyšeli jste dobře, jo. Takhle zní 6 platů. To zvedám já, slyšeli jste dobře, slyšeli jste... No nic, boj se čas. 6 platů, ještě na každý straně mám 5 kila. Kilo. A nějak mě smíš přešel, ty vole. Nějak mě smíš přešel, fakt, kámo. Mám strach, kámo. Mám strach. V hlavě, hele, ne teda, ve sluchátkách si nechám toho Spider-Man edit. Ten Spider-Man edit, to mi nějak jako teďka sedí. A podle mě s tím dám těch 6 opakování, který potřebuju. Nechte mě se dívat. Nechte mě se chvíli dívat na toho člověka, který ho neznáš. Ne, tenhle ten mood přijde až v dětě. Ještě zopakování tam je. Tohle hro, ty vole. Tohle hro, kámo. Dobrý, no, tak jsem to teďka zvládl. Za 5 dní znovu, píše. To je tak demotivující, kámo. Čau, čau. Nechci moc flexit, jo. Ale pozdravil jsem teďka holku, kámo. Jako vy mi to nevěříte, protože jste ji neviděli, kámo, ale... No takhle jsem se podíval. Čau, čau. Hej, podívejte se na to fitko, jakou to má prostě atmosféru, když je takhle už, ještě není úplná tma, ale už je fakt zataženo a je tady svítí pěkně ty světla. To je prostě krásný. A při tomhle, při takovýhle atmosféře se vám cvičí úplně, že úplně, to je jedna báseň, jako. Tyhle ty světla, tahle ta tma venku vám přidává plus 10 sílu. No cap. I já jsem dneska zvedl o 1 opakování víc. A to je jenom díky tmě venku a takovým pěkným osvětlení. A ještě jak to je prosklený, kámo, já se tady můžu dívat na ty lidi. A oni se můžou dívat na mě. A tím, že se fakt nemám rád, tak si dám dneska i back off na Hakana. Někdy mám na to chuť, někdy ne. Ale dneska se fakt nesnáším, kámo, takže ten back off dám, jako. A dám si, na jedné straně mám 4 platy a na druhé straně mám 5 platů, takže dohromady 84 platů, kámo, a to jako na back off, kámo, to je mega těžký. Já hlavně třeba při hakenech, já ze sebe vydávám hrozný zvuky, jako fakt zlobrštinu, kámo. A jako teďka mi to jedno v tom zápalu, když mám v sobě 300 mg kofeinu a v tom zápalu tréninku to jako nevnímám a ještě mám sluchátka a neslyším to. Ale pak já vždycky, jak to stříhám a slyším to, co ty lidi musí poslouchat, tak se lehce stydím. Nezajímá mě, co lidi si myslí o mých zlobrských hackách. Ale já podle mě jednou, kámo, kdybych byl zelený, tak už můžu být šrek trošku.
plešku na to mám, ještě ty uši, takový ty zakroucí. A ještě si musím najít svoji Fionu. Ve dne pěkná, v noci, já nevím, jak ono to bylo, v noci se přemění na nestůru. Tak jdu na lepros. Bolí mě záda, kámo. Plotínka v hovnech. Hej, že je nechutný mít vodu ve flašce od mlíka, protože kámo, to mlíko v té flašce plastový bylo hrozně dlouho a má to furt chuť toho mlíka, ten plast, kámo. Počkej. Ale mám větší ruce i kozy než pohyb. Fuj, kámo. Mám větší auru. Já z toho furt cítím mlíko, kámo. Bro, I know a spot. A vezme tě v 6 hodin večer pod leg press normálně. Jo, to je ten spot, kámo, v 6 hodin pod leg pressem. Jo, to je jedna holka, že? Vezmu tě na jedno místo. Vzala mě na největší dno v mém životě. Doufám, že tenhle leg press si na mě spadne. Ale jdu se rozcvičit a pak dám to psat. No hele, dal jsem si na leg press 260 kg. Já už jsem v minulém videu říkal, když jsem jako cvičil nohy, že když mám kvadráky, tak ten leg press jedu takový jako back off, který bych jako normálně jezdil na leg pressu. A ten jako top set jedu, když jedu hamstringy. Protože už po tom hakenu by bylo pro mě extrémně těžký se tady naložit prostě 310 kg. A s nějakou dobrou technikou to jako vytlačit. Takže si dávám tady, můj top set teďka je 310 na leg pressu, takže teďka ten jako back off si dávám 260, no, jezdím to navíc opakování, třeba 10 bych chtěl dát. Vím, že to je jako kontraproduktivní, nebo ne kontraproduktivní, ale jako zbytečně jezdit tolik v opakování. Ale zrovna na tom leg pressu mě to hrozně jako baví, no, jít jako víc těch opakování, protože pak ty nohy tak jako pěkně pály a mám extrémní pocit z toho, že jsem udělal něco pro svůj život a pro svoji disciplínu a pro to, že jsem, já nevím, mám z toho prostě lepší pocit, kámo. Do toho posledního opakování už jsem šel s tím, že to dopadne přesně takhle. Což bylo špatně nastavený na mindset asi. Teďka si tak uvědomuji. No, nevadí. Ale jo, velmi v pořádku série a už nemůžu chodit. Ach jo, teďka to všechno budu muset sundat, vole. Škoda, že tady je ta zarážka, nespadlo to na mě kam všechno. No a teďka, jak už jsem začal jezdit do školy, já mám v pondělí a v úterý. V úterý, kámo, teďka jednou v úterý za 14 dní já mám školu, že do 7. Do 7 do večera v Brně. Takže já do Žďáru přijedu, že o 9:30. Kámo, a jít o 9:30 z nádraží, jako ve Žďáře. Kámo, tady není ani noha. Pustit si písničky, kámo, to má taky hrozný vibe, ty. Ale takové jako, kámo, že v létě, když takhle chodíš jako po tom tréninku, tak máš jako takovou jako radost, jako takovou euforii se ti vyplaví. Ale přijde mi, že teďka už začíná to období, že fakt jdeš z toho gymu. Ale máte něco do sebe, kámo, že jdeš prostě z toho gymu a přemýšlíš, kámo, tak jako jinak. Víš, ještě poprchává, už je zataženo, už je tma. Teďka zvodil ty těžký nohy, kámo. A začneš si uvědomovat, že co vlastně se svým životem chci dělat. A nejenom flashbacky, kámo, na ty nejhorší situace v tom životě. Úplně ježišmarja, já. Přijdeš domů, dáš si semini s mlíkem a jdeš spát, kámo. Druhý den se probudíš a ten den je úplně stejný. No ale mě zase jako na druhou stranu, ten, jakože tenhle ten furt cyklus jako dokola, mě hrozně jako naplňuje a baví. A když jakoby jsem vychýlený z toho cyklu, tak jsem takový z toho jako nervózní, takovej nevím, no. Třeba zítra jedu do Brna za kámošima, za Petěrem, kámo, Petrem, Lackovičem, já nevím, jak mu říkat, kámo. Jakože v Česku řekneš, že Petr, Peťo, ale kámo, nevím, na Slovensku, jak se říká Petrovi.
No a ještě za tím, za Arianem. To možná neznáte, ale je to chábr. Takže a zítra z toho taky chci něco natočit. A neslibuju to, já nevím, jestli se s nima nebudu chtít víc bavit, nebo jestli bych z toho jako natočil nějaký content. Uvidím, no. A právě mě to také vychýlí z toho jako mýho jako každodenního života. A vím, že z toho budu takový nesvůj, ale vím, že si to zároveň s nima užiju, protože to jsou mega chábři. No hele, dám si tady zákopy, dám dvě serky na zákopy, protože předkopy jsou zabraný. Pak dám předkopy, pak dám adukce a pak jdu dom. Na zákopy už tady dávám skoro full stack, jakože dávám full stack, ale ještě tam nedávám ty dvou a půlky, ty, které tam jdou ještě dát, ty tam ještě nedávám. Ale za chvilku už asi taky dám. Úplně jsem přestal jezdit unilaterálně ty zákopy, protože jsem se na tom absolutně neposouval a vůbec mi to nevyhovovalo, takže už jezdím jenom s dvou nohama. Takže se nám top set a back of set tady. Tak zákopy jsou za mnou, dám si ještě tady dvě serky na předkopech a mezi topsetem a backoffsetem si odjedu adukce. Tohle jsem teďka začal dělat nějak často, že ty adukce vždycky dám mezi nějakým topsetem a backoffsetem, protože kámo, to je... Já musím koupit ten gympin. Teďka už bych teoreticky mohl, no, ale hej, oni to v Česku nevyrábí, to prostě se musí objednávat z Ameriky. Já si myslím, že tohle je hrozná dídra na trhu, že začnu s tímhle jako dělat business, kámo. Ale já si myslím, že na to je nějaký pattern a kdybych to začal dělat tady, patent. A kdybych to tady začal dělat, tak hrozně po mně půjdu, no. Bych to musel nazvat nějak jinak. Posilovací pin. Posilovna pin. Na to by potom nemuseli přijít, že kopíru. Ale ono se to hrozně těžko dokazuje, podle mě, ten patent. Že kdybych tam trošku něco pozměnil, tak už nemůžou nic. No nic, ale jdu si tady dát top set. Minule jsem tady dal s tímhle 7 opakování, tak teďka snad 8. Jo, 8 opakování, teďka to ještě zopakovat na tu druhou nohu, no. Tam mi přijde vždycky, to je zvláštní, že ta levačka je vždycky jako slabší, ale moje levá noha je větší než ta pravá. To je divný. Tak jsem to zvládl na tu druhou nohu. Let's go. A teďka si jdu dát adukce. Tak jdu dát rychle adukce, jsem chtěl říct, ale tato série je na 3 minuty. A nevím, jestli se na to půjdem podívat, protože kámo, za první mám chlupatý nohy, za druhý mám zalitý, za třetí... Třetí důvod není, no. Tak jo, možná bychom si to mohli jít ukázat. Půjdeme se na to podívat. Tak, poslední série dnešního dne. Už tam mám full stack a dokonce tam mám i ty 2,5 jako všechny. A už mi to je, už to na mě je krátký tenhle stroj. Už dávám, minule jsem dal 10 opakování už. Jen kam tady mám nakládat ještě něco. No, ale tak já se hlavně fokusuju na tu první serku unilaterálně, no, která podle mě mi dá víc než tohleto, když odjedu 12x. No nic, jdem to odjet a půjdem se tady na to podívat. Hej, poslední dobou mám takový moment vždycky po srdce, že mi je extrémně na grc, ale tak zvláštně. A motá se mi hlava a je mi na grc teďka lehce. A ono to vždycky po 10 sekundách přijde.
To bylo v piči, ej, to bych aura minus miliard, tak bych se tady dokrdzel. Tady bych to někam asi nesích, podle mě. Tak jdem se na to podívat. Vedle mě tady stojí Pepek a ten mi dá, kámo, dáš mi to, objektivní hodnocení mých nohou. Počkej, kámo, to jsou cyklistický. Hej, a cyklistický rukavice jsou stejný jak na cvičení. To je plus 15 eura. Plus 15 eura. To se platí, vole. Díval se někdo? Ale já chci se někdo dívat. Co na to říkáš, Pepku, kámo? Není to špatný, ne? Tady je blbý světlo, kámo. Co? Jo, dvě serky jsem měl na hamstringy. Kámo, ale zlepším je, příští rok budou lepší. Co? Jo, myslíš aduktory. Jo. No nic, hele, boys. Tímhle bych se s vámi chtěl rozloučit, díky moc, že jste se dívali. A počkej, Pepek dneska to zakončí. Kámo, víš, jak je můj pozdrav, kámo? Víš, jak je můj jediný, co po tobě chci, abys řekl můj pozdrav, kámo? Jediný, kámo, co... Dělej, kámo. Mějte se a... Mějte se a... A milujte se. Mějte se a... Množte se. Čus. Mějte se a... Čus, boys. Nevím, vole. Kámo, jsi u zkoušení, vole. Dostaneš pětku, kámo. Čus, p, i... Jo. Čus, pičus. Kámo, tak... Kámo, mějte se a... Čus, pič. Let's go, let's go. Ahoj, ahoj.